Ahoj kamarádi, já vás vítám u tady toho videa, kde vám chci říct pár informací, co se mi stalo dneska. Hned jsem se to dozvěděl, jak jsem vstal z postele. A je to věc, kterou jsem upřímně vždycky ignoroval, protože se mi to osobně nestalo. Stalo se mi to před x lety jednou a to bylo na účtě od Blizzardu a Blizzard to vyřešil poměrně rychle. A od té doby jsem to prostě neřešil, dělal jsem jako, že mě se to prostě tady ty věci netýkají. Ale opak je pravdou, přátelé. Čelil jsem od rána dneska u útoku nějakého hackera, jo, nebyl tady odsaď, byl někde z Koreje nebo odkaď. Napadal mi všechny moje účty a zjistil jsem to tak, že vlastně mi ráno přišel e-mail od EA, že tam je ten kód na to ověření, vlastně nějaký ty změny. A říkám, co to je za blbost, to já jsem jako nedělal, ne? No tak tam samozřejmě bylo jako, že pokud nejste vy, klikněte tady na to, tak jsem to klikl, tam jsem se musel přihlásit na svůj účet a kámo napsalo mi to, že ten účet neexistuje. Jo, takže na mém EA účtu, kde mám, vole, koupený plno her prostě, tak najednou ten účet prostě neexistoval a já úplně, what? To samý se mi stalo s Uplay, zkoušeli to i na můj Steam, ale Steam má poměrně dobrou ochranu, tam mám aktivovaný vlastně všechny ty ověřovací ty, tak tam dobrý, tam to odrazili. A zkoušeli to i na můj Google. A tam naštěstí mám teda taky, tady na ten Google, kde teďka vidíte tohle video, tam mám naštěstí taky spoustu jako aktivních těch ochran. Takže jsem si úplně říkal, ty velká moště, že tak. Jo. Přátelé, já dělám tohle video proto, abych vám řekl, že to není prdel, ty vole, že prostě i když si myslíte, že to je váš účet, tak během takovýhle chviličky vůbec nemusí být váš, jo. Viděl jsem to dneska, byl jsem toho svědkem, takže jsem hned začal komunikovat s podporou. Musím teda pochválit, jak já vždycky říkám, že EA, vole, já tam to a nadávám na ně, tak podpora, kámo, úplný luxus, to Uplay, tam to trvalo díl, jo. Ale napsal jsem EA, ty vole, hele, do 2 minut, jo, nějaký boreček se mnou psal, jo, bylo to teda celý v angličtině. Ale normálně hnedka ho zajímal můj problém, tady to, já jsem mu teda normálně napsal, že ráno mi přišel e-mail s tím, že tam byl potvrzovací kód k mému účtu, ale že to nebylo z mý iniciativy a že od té chvíle se nemůžu přihlásit na můj účet. A on říkal, pej, OK, jsem si vědom, jako blablabla, že je to nepříjemný a tohle. Chtěl ode mě můj e-mail, ke kterým mám přístup a se kterým jsem se registroval. To jsem udělal. On si ověřil, jestli k němu mám přístup, to znamená, přes ten e-mail byla nějaká komunikace s ním. V momentě, jak jsem byl jistý, že opravdu mám k tomu e-mailu přístup, tak mi říkal, že mám chvilku vydržet a že se na to podívá. Hele, pět minut mi napsal, že mi odeslal e-mail, jo, že našel můj účet, že opravdu jako potvrzuje, že tam došlo ráno k nějakým změnám, jo, který geograficky vůbec nesedí s mojí polohou, jo, protože oni to naštěstí, ještě že existuje taková doba, že oni všechno to mají spjatý s těmi jejich serverama. A viděl změnu, která probíhala úplně jinde, než je moje geografická poloha, jo? To znamená někde z Koreje, takže samozřejmě není debil a došlo mu, že prostě došlo k nějakému napadení. Tak mi napsal, že mi poslal e-mail, kde si mám resetovat to heslo a měl bych mít zpětně přístup, opět přístup k tomu účtu. Tak jsem to udělal, kámo, a účet mám zpátky. Prostě, ať je jaký chce, tak ale podporu má fakt dobrou, prostě i hned mi to vrátili. Co jsem hned udělal, tak jsem si změnil heslo, aktivoval jsem si všechny podpůrné ochranné prostředky, které EA mi tam to nabízel, to znamená přes telefonní číslo, ověřování, pokud se přihlašuju z jiného zařízení, no všechno se to hned aktivovalo. Ubisoft mi taky vrátil naštěstí přístup k tomu účtu. Taky, to samý jsem tam udělal. Udělal jsem to i na Steamu, i přesto, že Steam to teda odrazil. A radši jsem se tam to heslo taky změnil. Změnil jsem si všechno, co jsem mohl. A doufám, že budu mít klid. Přátelé, tohle video já natáčím proto, ne abych vám tady sdělil, co se mi stalo, ale že tady ta hrozba je dost reálná. A já třeba na Steamu například mám jako dost peněz, protože vemte si, že já tam mám skoro 600 her a to není málo. Udělal jsem to dokonce i na svém PlayStation Network účtu. Nezanedbejte to, přátelé. Opravdu, pokud se vám to nestalo, tak nedělejte, že se vám to stát nemůže. Běžte, vyměňte si heslo,
udělejte se ho daleko, daleko sofistikovanější, ať není nějak spojený s váma. Prostě já nevím, nenapiš tam, vole, jméno svý babičky a tvý narození, ale napiš tam prostě, já nevím, roste mi chlup, vole, z podpažního ucha třeba, jo. Prostě úplně hovadinu, aby ten jejich bot, ten jejich algoritmus nedokázal nějakým způsobem vygenerovat to vaše heslo z vaší historie prostě všude. Zapněte si všechny ochrany, která vám ta daná platforma nabízí, a pravidelně si to prostě nějakým způsobem kontrolujte historii přihlášení. Není to prdel, v dnešní době opravdu fakt, jako v dnešní době to opravdu není prdel. A je zajímavý, že najednou prostě ten týpek začal útočit na všechno, co jako vlastním nějaký ty, jsem zvědavý, kolik mi toho ještě jako přijde, že zkoušeli. Jsem rád, že EA teda to opravdu vyřešil fakt rychle. Takže proto natáčím tohleto kratoučký video, abyste kamarádi moji prostě nepřišli zbytečně o vaše účty a zároveň takhle i o vaše peníze, které vlastně jsou spjatý s tím vaším účtem, jo. Jinak, pokud mám ještě mluvit o té podpoře, Ubisoft teda reagoval taky, nemůžu říct, že ne, ale bylo to tam podstatně na deal, ale zase, jo, je to o tom, kolik toho zrovna teď měli, jo. Třeba tam zrovna na EA teďka toho moc na práci neměli, třeba v Ubisoftu zase bylo míň volných lidí, takže, ale pomohli mi. Stejně tak před lety, když mi ukradli účet na Blizzardu, tak Blizzard mi taky dost efektivně a rychle pomohl a ten účet mi vrátil. Takže i přesto, že by se vám to stalo, tak neusedíte na vavřínech, neseďte a neříkejte si, a je to prdeli prostě, přišel jsem o svůj účet. Normálně napište, popište jim svůj problém, oni to s váma řeší. Jo, opravdu fakt jako, čuměl jsem, vyřešili to. To v pohodě. Tak jo, přátelé, to je ode mě všechno. Já jsem vás chtěl jenom o tomhle informovat, co se mi teďka stalo, jak jsem to vyřešil a jak se zachovat, abyste to nějakým způsobem předcházeli. Jo, takže mějte bezpečnější hesla, mějte aktivní všechny ochrany, které vám ta platforma jako zprostředkovává. Všechno si zapněte, prostě nebuďte líní, je to pro vaši ochranu. Ujistěte se, že máte všude přístup, hlídejte si historii přihlášení a pokud už se vám něco takového stane, tak normálně komunikujte s tou podporou, oni vám fakt pomůžou. Není to jako takový, já jim psát nebudu, to je vohovně, jo, napište jim. To je ode mě všechno, přátelé, já vím, že to je trošku jiný video, než jste u mě zvyklí, že většinou hrajeme nějaký hry nebo takhle, ale já si myslím, že je dobrý se tady o tom bavit, protože všichni děláme jako, že se nás netýká, ale přitom se to děje, kámo, a ty hexy jsou furt lepší a lepší, protože prostě, what? Takže jo, mějte se krásně a doufám, že se vám to nestane. Čau!